Na pátý zápas se semifinálová série mezi Bílými tygry a Chomutovem vrátila zpět do liberecké Home Credit Areny za vyrovnaného stavu. Lépe se tu ale uvedli hostující Piráti. Hned jejich první šanci proměnil v 9. minutě Růžička. Aktivnější domácí se dočkali o 5 minut později. Vyrovnání zařídil Jan Ordoš. Ještě v úvodní třetině mohl dokonat obrat Milan Bartovič, ale Laca neprostřelil. To se povedlo až po změně stran. Ve 23. minutě se opět předvedl jako geniální nahrávač Jakub Valský a Radim Šimek svým druhým gólem v sérii poslal domácí do vedení. Druhé dějství patřilo Tigrům, ale ani Milan Bartovič, ani chvíli před přestávkou Jakub Valský třetí gol v početních výhodách nepřidali. Mrzet je to nemuselo, protože Tigři ve třetí třetině už hostům žádný střelecký úspěch nepovolili. Ve 54. minutě mohl přidat pojistku při dvojnásobné přesilovce Petr Jelínek, ale neuspěl. A když své jméno do střelecké listiny nepřipsal ani minutu před koncem Jan Stránský, porazili Tigři Piráty těsně 2-1 a do Chomutova si vezou matchball.